Intro. Jdeme na to. Poslední pozdravení. A tady nám to začíná. Už je to kolmáček. Víš jo, vystavíš hlavu trošku. Jo, to je kochačka. To je kochačka. To by byl hezký převis, ještě že ho oblezem tamhle. S těma vokama tady mají malinko těžší než my. Jo. Člověče, na to bych asi nevlez. Tak je. Přijde jinej. Mladej. Zakecá. Nejsou nikdy úplně tak strašně jako opatrný. Je toho tam dost. Stačila, nevím, každá třetí. Ale jsi tam taky furt ze spoda jenom, No, tak to hodím na svou čáru. A letí. Pod nohama. Wow. Tak, uvidíme, co bude na obrazovce, ale to jsem viděl já. Bomba. Tady vůbec celý je to takový prostě fantastický na výhledy na všechno. Ty jo, jak jsme se zasmáli, odpočinuli si jo, a jdeme na to zase. To je taková veselá feraska tohle. Samá skála a vždycky mě najdeš. Tak pijavice. A měsíc se na nás šklebí. Po dešti vyčištěno fantazie. Máme tady tu tunu železa pod Péťou nad Péťou. Zlověstný znamení za tebou. Mrtvej les. Co bude zase? Hej, to dopravo by to šlo taky a byli bychom dřív dolů. Jedem až tam, kam to bude. Ta lehoučká pasáž tady.
Aby to nevypadalo, že to neustále kolmí. Směr Svatý Mořic. Koukneme také, kdo tam máme. Tak to vypadá, jak to máme za sebou. Je tu bomba. Nádhera to byla. Ještě z tebe voda.